u dalšího videa. Ahoj. Tady David a počkej, kam ještě jdeš. Takže dneska jsme viděli, jak ten čilenec s tím autem, co vyhodil z toho prvního díla toho chlápka, tak se vrátil. Viděli jsme, jak dojel tamhle k tomu Antoničku a pak jsme ho už neviděli. Tak jdem se tam podívat. Jdem ho chytit. Jo. Já budu se držet trochu vzadu, jo? Ale já potřebuju ale chtánu. Tak se vychčí. Máme času dost. Jo. Co je? Ne! Ne! Nech mě! Dada! Co se děje? Daro, vole, stávej! Za tebou, bacha! Šílenec! Daro! Dělej, pojď! Dej mu! Už má dost. Uváděč! Dave, uváděč, hrál ve filmu Šílenec útočí. Potom je tu Šílenec. To je Pája. David, zase to pozastavil. Dobrý, jo? Dobrý.